tak jo lidi, vzhledem k tomu, že to dostalo do takové fáze, že vedro jak prase, tak budu dávat asi víc chytaček na jedno video a jenom večer nebo ráno. Uvidíme, co se dneska povede. Dneska jdu brodit řeku. Mám tady maličký nástrahy, takže třeba něco klapne. Držte palce, jdeme na to. Komáři se ženili, mám všecko ready. I am ready. Už se těším, až nahodím, až nějakýho dravca vylovím. Třeba to bude teď, a třeba taky ne. Uvidíme, kde bude hloubka. No. Nahrávám. Ty vole, yes. První vokyš, nice. Tak pojď sem, kámo. Takový žďubek, lidi, takový žďubek. Šefy, nebo já ti pustím. Šup tam. Tak si pláv, šup. Dobrý nához. Ty vole, mi to užral, hajzl. Tak tam dáme rybičku. Ty vole, mi to užral. Mi to všecko užral. Díže práci. Však já na vás vymyslím něco lepšího. Dívejte se. Ideálka. To je dobrá guma, vole. Říkaj, že toto nezblajzneš. Takovou krásnou gumu, ty vole. Yes. No, co to je? Velec. Jelčo. Čus, kámo. Chcete trénovat přesný náhozy? Pičo, dobrý vole. Trošku to kloubže lidi. Doufám, že to nemá mobil, ne, nemám dobrý. Jsem si to zachytal, ty vole. Všecko jsem si poplašil. Ach, to byla šupa, ty vole. A komáři mě ještě do toho štípaj, kurvy. No, další, vole. Ach, bože. Dva pády za jeden den, to už je znamení, že mám do prdele asi.
29 lidí, tak se mi povedl krasavec. Dvoumetrový kopřivy, ty vole. To tím lidi chcete fakt brodit, vole. Yes. Už mi to něco vzalo, lidi. Štička. Ne, malej candátek, ty. Malej candátek. Tak jo, prde. Naočím si ruky. Nebudu tě ani měřit. Čekujte to, ty vole. Nice. Vezmu si jenom pelan. Malej, tam je doufám, že aj velký. Jdeme dál, lidi. Malýho zandara necháme na pokoji. A půjdeme tu po trošku větším zandaru. Doufám. Tak jo, lidi, dneska vyzkoušíme jezou hezou na večer. A je držte palce. To bude. A jo, ani nevím, čím by začal, kvůle. Možná spíš cigaretou. Nebo malej kolem. Na plopír. První záběr kolem. Hele. Jel čum lidi, vole. Ale pěkná je šmurla. A plapsí. Hele, záběr. Oh shit. Další.
Další spíš lidi, další záběr. Zase jelec. Zase prsek. Vyskočí šefe. Děkuji, pane.